Takže vy už víte, co to je desatero zpráv. Super. Já jenom, že jsem měl chvilku pocit, že tohle to možná tak úplně neodpovídá tomu tématu, co říkáte, ale všechno souvisí se vším a já to samozřejmě propojím, to je to nejmenší, to lze vždycky, samozřejmě. Já jsem letos na jaře měl to potěšení s touto prezentací trošku jinou, nepatrně, ale hlavně s tímto tématem, jak si být nominován na konferenci Úspěch pro každého žáka, která je pro spoustu pedagogů jako velmi inspirativní a koná se každý rok v pražském DOXu. A považoval jsem to za čest, ale oni trvali na tom, že budeme prezentovat všichni přednášející jaksi takovou spolupráci mezi akademickým sektorem anebo neziskovkama, tam jsou hodně neziskovky, a tou praxí. Jo? Takže já jsem tam měl dva učitele ze základky, kteří do té mé prezentace vkládali přímo rovnou ukázky toho, jak se aplikuje to desatero v jejich běžné činnosti. Já mám potřebu to trošku rozvést, tak jsem tady nabídl, že to rozvedu zde a jdeme tedy do toho. Potřebujeme tedy dvě základní věci si vyjasnit. Jo, tady máme JOS, správně I, to je jednota školských informatiků, to je taková organizace, jako profesní sdružení těch, co učí informatiku na základních a středních školách, jako je jednota matematiku a fyziku třeba, která je velmi konzervativní a jiní oboroví učitelé mají zase jiné spolky, tak tohle je spolek, který tedy existuje a který ovšem je členem SCAF. A to mezi těmito konzervativními jednotami prostě není tak úplně běžné. Co to je SCAF? Kdo neví, co to je SCAF? Stálá konference, já tady na dalším tom snímečku mám všechny členy, už zase nějaký přibyli, teď je nás už 27, jo? Typicky, čili stálá konference asociací ve vzdělávání, a to stálá konference je takový zajímavý název, to znamená, že se každý měsíc prostě všichni členové nebo zástupci sejdou a prodiskutovávají problémy školství a pokoušejí nějakou synergii prostě se vzájemně podporovat. To je velmi důležité, protože celá řada dokonce i oficiálních institucí, ministerstvo dneska, pravděpodobně tušíte, že některé takové ty opoziční prostě pohledy třeba představované například Eduinem. Když řeknu Eduin, zase se zeptám, kdo nezná Eduin? To je jedna z takových jako hodně spolupracujících institucí, řekl bych. Taková jako téměř lobbingová agentura, bych řekl, jo, která se pokouší některé opoziční názory ministerstvu prosazovat. Čili trošku to zavání nějakou opozicí vůči ministerstvu, nicméně ministerstvo SCAF podporuje dokonce i finančně. Čili takové jako sdružení všech existujících organizací, které jsou neziskové a pokouší se prostě školství někam posouvat, to je SCAF. A velmi často se tedy stává, že na různých prostě jednáních zástupci SCAFu mají svůj hlas, čili je to docela důležité. A když mě začali někdy, to už bude tak dva roky, posílat na ta jednání SCAFu, tak jsem jako za jednotu školských informatiků, tak jsem si nakonec řekl, že bych chtěl být takovým tím oficiálním zástupcem. I nechal jsem se zvolit do výboru a nyní jsem tedy oficiálním zástupcem ještě i ve SCAFu, jo? Čili proto o tom hovořím. Tak,
A teď k tomu desateru, jestli jste to už někdy někde viděli, tak mě to velmi těší. Asi 2 roky se členové SCAVu pokoušeli vytvořit esenci toho, co jako je nejzákladnější shodou všech na tom, co si pod vzděláváním představovat. Jo? To desatero je prostě tím nejjednodušeji řečeno to, na čem se všichni shodneme. A že jsou tam různé organizace, to je zřejmé, že mají ty organizace různé zájmy, to je také zřejmé. A tedy dá se říct, že toto desatero tedy vzniklo velmi, velmi složitým a dlouhým procesem. Každé slovo se vážilo, řekl bych skoro u každého slova, že se diskutovalo hodiny. Takže to, co vzniklo, prostě je možný téměř tesat do kamene. Vidíte, ono tak skoro vypadá. Jo? A ta grafická úprava. A teď tedy je třeba hledat, co si pod tím kdo představuje, kde se to shoduje s tím, co která ta organizace tedy potom přináší. Jo, do vzdělávání. A tak když už jsem byl teda tím jmenovaným zástupcem, tak jsem si řekl, že to je na mě nejspíš. I začal jsem přemýšlet o tom, kde přesně ke každému tomu bodu bych to propojil s tím naším tématem, což je v mém případě ty vzdělávací technologie. A dostaneme se i k MOOC kurzům, dostaneme se i ke kurátorství, takže jo. Hele, já jsem vystřih ten bod vždycky a takhle ho tady promítnu. Usilujeme o společnost, která je sociálně soudržná, spravedlivá, ohleduplná ke všem živým bytostem a životnímu prostředí, založenou na svobodě a zodpovědnosti každého jedince. Jo, a teď ta představa moje, kde se mi to s nějakýma těma teoretickýma předpokladama, který máme, kde se mi to propojuje. Takovou jako nejnosnější spojitost já bych viděl v takovém tom modelu toho, co je meritokracie a topokracie. Už jste někdy slyšeli? Ono to je původně ekonomická záležitost. Jo? Přišli s tím vědci na MITu a vlastně zkoumali to, když někdo nabízí typicky online nějakou službu nebo produkt, řeknu úplně obecně, tak jakým způsobem se k němu dostane zpětně ta odměna za to, co nabízí. To nemusí být nutně vždycky finanční, ale samozřejmě ekonomicky si představím finanční. Já když to ze všeobecním, tak si představím, někdo nabízí třeba vzdělávání, někdo nabízí, že pomůže někomu jinému. Jo, takový to ocenění druhého, třeba i v rámci sociálních sítí, tak máme lajky, jo, tam někde začínáme, pak máme odznaky, jo, a můžeme jít dál. Tak, jak to funguje? Máme 2 extrémy. Ten jeden extrém je, že jsme propojení velice, to znamená, že téměř každý s každým. V tom případě, když někdo něco nabízí, tak to nabízí úplně všem. Jo? A pak můžeme být propojeni jenom velmi řídce, špatně, nedostatečně. V tom okamžiku se taková nabídka musí ke každému členovi, dejme tomu komunity nebo sítě, prostě dostat přes někoho jiného. V tom okamžiku ten někdo bude moct na tom nějak se přiživit, participovat. Jenom díky tomu, že on v té síti má jiný postavení a je někde prostě, představujeme si třeba vejš, si představíme lobbystu, prostě, který působí ve sněmovně, jo? Tak to je přesně ten týpek, který by odpovídal té představě a teď který topokracie. Jo? On je v podstatě odměňovaný od toho, kde je umístěný v té síti. Meritokracie je ten opak, a sice, že každý jaksi má odměnu jaksi generovanou tím smyslem, tím podstatou toho, co nabízí, ne tím, kde je postavený v té síti. No, sociálně soudržná svobodná společnost je nám naprosto jasný, že by pravděpodobně příliš nefungovala, kdyby převládala topokracie, že jo.
Měli bychom žádat, pokud možno co nejblíže se dostat k meritokracii. Páni vědci nám to dokonce spočítali a je tam zatím matematika, která již na počátku je i pro mě poměrně obtížně jaksi stravitelná, takže tím bych se nezabýval. Ale představme si takovou komunitu, to, co tady vidíme třeba, já nevím, tady mají jaksi to rozmezí mezi topokracií a meritokracií, velmi prostě to počítá. Nejjednodušší model je ten, že je to počet členů té komunity, když se z něj udělá odmocněná, tak to je přibližně ta hranice mezi tím, kde přecházíme od topokracie k meritokracii. Nic. Hele, představme si komunitu učitelů. Jo? A komunitu učitelů, v níž prostě jsme co nejvíc propojeni a v níž jsme propojeni málo a musí se na ty informace dostávat složitou cestou. To je to, co bych si tak jako představil na tomto místě. A co chceme? Chceme, aby to propojení bylo co nejhustší, aby se nám ty informace, poznatky spíš, my jsme tady hezky viděli ten rozdíl mezi tou informací a už tím, když to má nějakou strukturu, tak aby se k nám dostávali co nejkratší cestou. To je to, proč já mluvím o konektivismu, to je mé letité téma, které už možná někdo slyšel o mě o tom mluvit. A proč já učím a nutím ty učitele, aby se co nejvíc propojovali, aby se hledali prostě ty vzory a šli rovnou k ním. Jo? Což nám v té situaci, kdy jsme propojeni, samozřejmě jde lépe. Jo, takže já tady už jenom velmi stručně a logicky od toho odvodím, že máme různé možnosti, jak může to spojení učitelů v praxi vypadat a že samozřejmě takových skupin tady je víc a nejradši mám ty poslední. Jo, to jsou ty pedagogové, pedagog postižený učitelským šílenstvím je Pepouš. Jo, a to je přesně ta komunita, která mně přijde ideální pro to, co se tady pokouším vysvětlit. Jo? To už si všechno můžete dohledat, když budete chtít. Tak jak to vypadá u dvojky? Smyslem vzdělávání je, aby každý mohl rozvíjet co nejlépe svůj potenciál, najít své místo ve společnosti a prožít spokojený život. No, jak toho dosáhnout? Samozřejmě, my jsme tady už dneska o tom mluvili. Ten člověk musí mít nějaké kompetence, chce-li se orientovat v tom světě kolem sebe. Možná, že spokojenosti lze dosáhnout i jinak, ale my vzdělávatelé si představujeme, že dotáhneme každého až na maximum jeho možností. To znamená, pokoušíme se z něj udělat člověka kompetentního. Nejlépe z našeho a vašeho knihovnického pohledu informačně gramotného. Já si pod tím pojmem ještě představu trošku něco jiného než vy možná, ale ono tak daleko nebude. Já bych do té informační gramotnosti dneska zařadil i tu složku prostě čistě informatickou, jako technologickou. Vidíte, tomu říkáme tedy gramotnost digitální a informatické myšlení tam dneska zařazujeme jako ty dvě základní složky. Teď už vlastně narážím na strategii digitálního vzdělávání, protože tam přesně tyhle ty pojmy jsou použitý. Ještě se k tomu vrátím. No ale teď nám to zasahuje úplně do všech předmětů. Jo? To je dost problém, protože si mnoho specifických učitelů těch předmětů ještě neuvědomuje tu pravdu, která prostě tady jednoznačně vyvstává, a sice, že informační gramotnost je i jejich problém. Jo? Že to nebudou ti učitelé ICT, kteří budou zodpovědni jako jediný za tu kompetenci, jestli vznikne nebo nevznikne. Jo? No a už jsem u trojky, abych to vůbec stihl. Mi tady začnou ukazovat minuty za chviličku. A já budu
Teď jsem u trojky, jo? Tak jak to vypadá u trojky? Chtít se učit je přirozené a kvalitní vzdělávání z toho vychází. Bez vnitřní motivace se nerozvíjí sebeúcta, odpovědnost a samostatnost. Vidíte, to jsou prostě takové hlášky, které prostě nelze odmítnout, že jo? Jak my to vidíme? My konstruktivisté od přírody vlastně se pokoušíme vyvolat v žácích zájem o věc, že jo? Jak se to dá nejlépe udělat? No to je tak, že začnou něco opravdu dělat. Dělat, to je rozhodující, že jo. Jo, ne si jenom hrát, prostě i když hraní může někdy k tomu také nás dovést, jo. Ale tady mám to paper, to mou nejoblíbenější hlášku, jo. K získání znalostí je třeba si vyhrnout rukávy, zamazat si ruce a dát se do práce, jo. A když se to daří, no tak to je úžasná motivace. Jo, takže co my máme? Máme robůtky, skládáme stavebnice, děláme různé věci. A může to být jenom intelektuální záležitost. Tak to vidím tak, že se dostanu asi jak do půlky, no dobře. No. Čtyřka. To je všechno složitější. Kvalitní učení a rozvoj osobnosti probíhá výhradně v prostředí vzájemnosti, bezpečí, důvěry a smysluplných podnětů. Jo, my tady velmi často pod tou představou toho e-learningu máme ten obsah. Před chvíli jsem tady viděl obsah, jo. Teď to prostě zdigitalizujeme a přenášíme to do těch hlav, těch žáků, jo. A ono nám to nejde, ale máme tady problém, jo. Bezpečí, důvěra, smysluplné podněty nejsou jenom, to je podle Nunaka, to teď beru, jo. To jsou ty explicitní poznatky, které se dají přenášet. A představit si je, oni se dají krásně popsat, definovat. A dají se jakoby dát, můžeme se snažit je přenášet, prostě já bych použil spíš ten pojem e-learning v tomto případě, jo. Ten něco takového prostě typicky dělá. No jo, ale veškeré poznávání má i tu druhou složku, jo. Pořád o tom všichni mluví, měkké dovednosti, jo. Nekognitivní, prostě cíle výukový. Jo, ten tomu říká pro změnu tiché poznání. Jo, ale v zásadě je to pořád to samé. Ještě je tam ta složka další. A jak tu dostat na tu druhou stranu, prostě k tomu cíli? Když, jako ono to někdy ve velmi obtížně i při prezenční výuce, to jako samozřejmě všichni víme, ale v tom okamžiku distančním, to je ještě mnohonásobně obtížnější, že jo? Čili to je to, co se musíme o to pokoušet. Tady se trošku už začínám dotýkat toho kurátorství, tak nějak nenápadně, jo. Hned se k tomu dostaneme ještě dál. Učíme se od sebe navzájem. Interakce v kulturně, sociálně, věkově i jinak různorodé skupině tomu napomáhají. No jasně. Jo, tam už se může někde povíct i prostě to zaujmout, přemíst i něco tichých poznatků, jo, a nejenom to explicitní. No, tady jsem vysloveně u konektivismu a jenom tady zmíním ten pojem, který samozřejmě zatím stojí, a to je to osobní vzdělávací prostředí, to je pojem, který pořád všude se snažím každému vnucovat. Ta představa toho, že ať jsme, kde jsme, v jakýmkoliv věku, od počátku, jak si sednu prostě k tomu počítači a jsem na síti, dneska si nesedám k počítači, ale chodím s ním, tam samozřejmě bychom měli přehodnotit tuto frázi, tak pořád pracuju na tom, abych si prostě v tom online světě, stejně jako v tom fyzickém, prostě budoval to svoje osobní vzdělávací prostředí. Vůbec není jedno, s kým se spojuju. Jsem zase na tom počátku, vybírám si ty zdroje toho poznání a s těma, kterými nemají co dát, s těma se prostě nezdržuju. Jo? To je ten velký rozdíl, tady jsme zase budu narážet na to, co už tu bylo. Tady jsme mluvili o tom, že to množství informací, které si je schopný mozek přijmout, že se nepatrně zvětšuje, zatímco existujících informací mnohonásobně. Čili rozhodující je v tomto okamžiku to, který ty informace já si z toho množství vybírám. To je to, v čem jakoby my můžeme tu kvalitu zlepšovat. Jo? Když už ne v tom množství, samozřejmě mozek asi už nebude lepší.
Měl jsem sem do ukázku, jo, jak se ty děti spojují třeba tadyhle Google Education Group. A teď už k tomu, kdo tu s námi dneska je, protože jo. My víme, že tu s námi... Hangout a teď prostě Digital Learning Day a tam prostě 10 škol a teď se vyměňují jako různý zkušenosti a ukazují si navzájem, co se učí. Takový hezký příklad toho, jak to může vypadat. Každý se učí jinak. Proto považujeme za nezbytné respektovat potřeby každého jedince a poskytovat mu podporu k nalezení jeho vlastní cesty. A u tohohle z toho bychom mohli být hodně dlouho. Tady mám takový demo. Just a few of the students in a typical classroom. Brandon and Maria and Karen and Jimmy. Each is unique. They're at different stages and need different ways to get where they need to go. She has ideas for how to help each one, but to do that forces her to focus on... Jo, to je velmi typický. InBloom, firma, která se rozhodla nabízet personalizovaný, to je hezký slovo, nejenom individualizovaný. Individualizovaný systém by byl ten, že všichni dělají to samé jenom jinou rychlostí. Personalizovaný to je trošku jako sofistikovanější, tam už se každému nabízí jiná cesta a může dělat něco trochu jiného. Takže končíme. Stop. Když se mluví o kurátorství vzdělávacího obsahu, tak já se přiznám, že mým vysněným povoláním bylo velmi dlouho stát se kurátorem v nějaké galerii. Prostě přijít do depozitáře a z toho ohromného množství chaosu vytáhnout něco, co dohromady dává nějaký zajímavý příběh. A možná ne dělat takové ty retrospektivní výstavy toho kterého umělce, a zkusit nacházet témata, která dohromady budou zajímavá a která možná někoho předtím takto nenapadla. A kurátorství vzdělávacího obsahu je vlastně něco velmi, velmi podobného. Můžeme postupovat takovou tou systematickou metodou, že si řekneme, že ten kurátor vzdělávacích objektů, to je vlastně ten učitel, tak jak jsme na něj tradičně zvyklí. To znamená, je to ten odborník, který ví a teď utvoří nějakou sbírku materiálu, které všichni kanonicky přečtou, my je vyzkoušíme, otestujeme, rozdáme známky a vlastně sledujeme, do jaké míry se ten člověk vešel do naší formy. Že znáte takový ten vtip, že na jedničku umí pán Bůh, na dvojku pan ředitel, na trojku já, na čtverku a na pětku vy ostatní. A vlastně tady ten vtip říká, že tady máme nějakou formu, do které se snažíme vtěsnat všechny ty lidi. A myslím si, že to vzdělávání vlastně může být mnohem zajímavější v tom, že my nemusíme mít ty formy. Že můžeme hledat cesty, jak každému tomu jedinci nabídnout něco zajímavého, krásného a zároveň nejenom mu to nabídnout, ale vést ho k tomu, aby on si ty věci uměl vybrat. V pedagogice se velmi dlouho vede spor o to, jestli je to více řemeslo, vědní disciplína, nebo co to vlastně je. Jestli je to něco seriózního a řádného, anebo jestli je to spíše umění. Když budete číst standardní pedagogickou, andragogickou literaturu, tak se všichni snaží být velmi přesní a velmi formální, ale je to odpověď na to, jak to vzdělávání má skutečně vypadat. Když hovoříme o kurátorství nějakých online sbírek, tak tím, že jsme v knihovnickém prostředí, tak si můžeme říci, zkusíme použít nějaké nástroje, které dobře známe. Většina z nás tady umí vybudovat nějakou digitální knihovnu a ví, že jsou na to nějaké systémy a ty systémy můžou být otevřené a můžeme si je přizpůsobovat, jak potřebujeme. A každý ten objekt, který do té digitální knihovny zařadíme, tak bude mít nějaký pěkný metadatový popis. Kdo z vás dělal někdy nějakou digitální knihovnu? Dva. To znamená, že teď, když to velmi, velmi zjednoduším a můj následovník v řeči určitě ukáže, že ty věci jsou složitější a přesnější, tak my u každého toho bodu potřebujeme mít nějaký pevný metadatový záznam a říkáme, tenhle objekt se jmenuje tak a tak, nachází se tady a tady, má takovéhle vlastnosti. Ale to není úplně
Úplně to, co bychom potřebovali pro vzdělávání. Že vzdělávání není to, že vyberu 10 nejlepších monografií na téma teoretická fyzika, někomu to předložím na lavici a za týden se stavím a vyzkouším ho z toho. Když se podíváme na to, jak typicky vypadá kurátorství, tak se hovoří o nějakých 4 základních úkonech, které musíme udělat, nebo o 3 úkonech a 1 prerekvizitě. Musíme nějaké digitální objekty sesbírat, setřídit a v nějaké adekvátní formě prezentovat. A do toho existuje něco, čemu se říká informační chování nebo informační pozadí, a to znamená, že každému tomu člověku to musíme nachystat nějak jinak. Musíme mu dát jiný způsob práce, musíme mu nabídnout ty věci v jazyce, kterém on bude rozumět a který se mu bude zdát pochopitelný. A s tím souvisí také to, jaká ta data se sbíráváme, jak je řadíme, třídíme, co s nimi vlastně děláme. Kdybychom se dívali na typické vzdělávací objekty, tak ti z vás, kteří mají rádi Moodle, tak jistě znají standard SCORM. SCORM je ohromný standard ve chvíli, kdy máte relativně uzavřené prostředí, ve kterém máte nějaké objekty, kterým chcete říct, jakým způsobem mezi sebou mají interagovat. Trochu neštěstí SCORMu je to, že většina těch parametrů je volitelných, a když máte volitelné parametry, tak to už to zaznělo mnohokrát, prostě nikdo nevyplňuje a nefunguje to. Pak máme XAPI, což je věc, která umožňuje do toho e-learningového prostředí dostávat věci zvenku. Ale myslím si, že hledání té správné kurátorské cesty by mělo začínat jinak, než že si tady taxativně vyjmenujeme různé metadatické popisy a teď budeme vybírat to, co se nám hodí. Co vlastně chceme popsat? Komu to má být určené? Jak to má vypadat? Máme na to adekvátní technologie, jak se to bude používat? Ten obrat musí být směrem k tomu člověku, a najednou my se musíme vlastně od toho standardního modelu digitálních knihoven, mám v tom ohledu velmi rád konference historiků, kteří, když přijete na konference historiků nebo archivářů, tak oni mají úplně odtržený pohled toho kurátorství od nějakého člověka. Oni dělají tu sbírku tak, aby byla optimální pro ten samotný archív. To, co je vlastně velmi podstatné, je říci si, jak se ten člověk vlastně bude učit. Jak vlastně ten proces učení probíhá. Když se podíváme na nějaká filozofická východiska, tak třeba kdybychom si vzali obyčejnou klasickou fenomenologii, prostě protože tady v Česku je slavná, tak jsou tam takové ty pojmy, jako fenomény se zjevují postupně. Co to znamená? To znamená, že my nikdy ten objekt nemůžeme popsat úplně, my dokonce nikdy nemůžeme popsat ani toho člověka, který s ním bude interagovat, a najednou hledáme metadatový popis, který nám umožní nepopsatelnému, neuchopitelnému člověku nějakým způsobem adekvátně zpřístupnit objekty, u kterých my vlastně přesně nevíme, co on o nich bude nazírat. To znamená, že to může vést k představě, že je to celé příliš složité, anebo že si uděláme ten model toho sádrového trpaslíka a řekneme si, že všichni lidé jsou takový a takový a budou si materiály interagovat v nějaké unifikované podobě. Velice zajímavé je, že když se díváme na to, jak se vyrábí metadatové popisy, tak velmi málo se věnujeme tomu, z jakých vzdělávacích nebo myšlenkových východisek vlastně při tom popisu vycházíme. Ve chvíli, kdy budeme mít konstruktivismus nebo konektivismus, tak třeba pro popis těch materiálů potřebujeme něco úplně, a teď nechci říct něco úplně jiného, ale možná něco hlubšího, než jenom říct si, tady jsou nějaké vzdělávací cíle a vzdělávací potřeby, které jsme nějakým způsobem schopni popsat. My tady na KISKu relativně hodně experimentujeme s počítačovou detekci emocí a já vždycky říkám studentům, že dobrá přednáška je taková, kde oni jsou z 80% šťastní a z 20% překvapení. A najednou vy potřebujete mít k dispozici nejenom nástroj, který umí detekovat ty emoce, ale potřebujete mít k dispozici takový popis těch objektů, které vám umožní s tím člověkem nějak aktivně pracovat. To znamená, když vidíte, že
On není překvapený, a když dlouho není překvapený, tak to vzdělávání není úplně dobrá věc, protože mu předkládáte věci, které on buď zná, anebo vůbec nechápe. Když mu předkládáte věci, ze kterých on je naštvaný, tak mu to můžete udělat jednou za čas, prostě protože ho potřebujete vytrhnout z nějaké jeho miskoncepce, a když mu to budete dělat příliš dlouho, tak on bude opouštět ty kurzy a nebude ukončovat. To znamená, že i ta volba toho pedagogického paradigmatu, no vzdělávacího paradigmatu, tak je vlastně velmi těsně navázaná na to, jakým způsobem by ten popis měl vypadat a jak by měl vypadat to prostředí, ve kterém se ty věci realizují. Že podobně, když se podíváme na to, jak běžně vypadají e-learningové kurzy, tak vlastně jako kdybychom žili stále v zajetí toho, že ty věci musí být přesné, formalizované, jasné. To znamená, že my si řekneme, tady máme LMS a vlastně jediná soutěž se hraje o to, jestli to bude Moodle IS, nebo co to vlastně bude za prostředí, a vytváříme něco, co je pro školu vlastně dlouhodobě typické. Vytváříme nějakou bublinu, do které vložíme vzdělávací obsah, vložíme tam ty jednotlivé osoby, vložíme tam učitele a studenty, a teď vlastně v nějakém umělém prostředí probíhá, když řeknu laboratorní výuka, tak laboratorní výuka znamená něco jiného. Ale vlastně to prostředí je vlastně velmi, velmi umělé a velmi uzavřené. Když se podíváme na Moodle, tak si tam můžeme dávat informace přes XAPI, můžeme tam vkládat embedy, ale pořád je to vlastně model nějaké relativně velmi unifikované krabice. To, co může být zajímavé, je zkusit si říct, že to LMS nemusí být jedinou cestou, jak se vzdělávat, že většinu věcí, které ve vzdělávání děláme, a většinu věcí, které jsme se kdy naučili, tak jsme se překvapivě nenaučili v těch Moodlech a ISech, a naučili jsme se je někde jinde. A najednou hledáme technologie, které umí jednotlivé služby a jednotlivé zdroje propojovat do nějakého pro mě konkrétně smysluplného celku. Najednou se začíná mluvit o takových věcech, jako že každý člověk si může vytvořit vlastní vzdělávací kurikulum. To znamená, že vy se rozhodnete, že chcete být historiky a budete odborníky na každodennost 1905 až 1918 v Československu, a teď najednou hledáte nástroje, které vám umožní tady s tím fenoménem pracovat. A můžete hledat ty nástroje v offline světě, můžete hledat v online světě, a to, co si myslím, že třeba pro tvorbu osobního vzdělávacího prostředí je velmi důležité, tak ta diference, kterou jsem teď provedl, že jak kdyby bylo tady a tam ten online svět a fyzický svět, tak to je něco, co už dávno nefunguje. Kdo z vás někdy viděl svoji výplatu v bankovkách? Myslím třeba za poslední rok. A přesto člověk věří, že mu tam ty peníze chodí, a když chodí do obchodu a platí tou kartou, tak oni tam pořád nedocházejí a neřeknou mu, už vám nedáme, protože ty peníze, třeba většina těch peněz existuje v digitální podobě a vůbec nemají žádnou fyzickou relevanci. Představa, že by měna měla být krytá zlatem, že to už dávno neplatí. Je to znamená, že najednou rozlišovat tady a tam je vlastně úplně nesmyslný parametr. A když mluvíme o tom osobním vlastním vzdělávacím prostředí, tak bychom o něm měli mluvit jako skutečně o prostředí pro toho konkrétního člověka ve všech aspektech jeho bytí, zájmů. A teď je vlastně jako velmi obtížné říkat, že když tam má někdo hodně knížek, tak je na tom špatně, a když někdo používá pokročilé služby, tak je na tom dobře. Čím více se budeme přiklánět k tomu neformálnímu, sebeřízenému, sebeurčenému vzdělávání, tak tím více tam vlastně musí dostávat prostor ta individualizace. Zároveň, když se podíváme ještě jednou na ta paradigmata, tak podle toho, jaké to paradigma vlastně volíme, tak
takový popis těch kurzů, takový popis i toho vzdělávacího prostředí vlastně vyžadujeme. Ve chvíli, kdy budeme například kognitivisté, tak nám bohatě stačí mít nějaké, a řekneme si, jsme kognitivisté a máme rádi technologie, což dohromady jde, tak najednou nám stačí vytvořit si nějaké relativně velmi unifikované prostředí a do toho prostředí naskládat nějakou pevnou sbírku dat a mít pocit, že ty věci takhle dohromady fungují. To, co je důležité, ještě říci, že nejenom tady ta osobní rozvaha sebeřízené nebo někým řízené a která ta pedagogická paradigmata vlastně volíme, ale také to, jaké technologie používáme, tak má velký vliv na to, jak vlastně to kurátorství, jak v tom makropohledu, kdy my někomu vytváříme nějaké sbírky, tak v tom mikropohledu, kdy si ten člověk z těch sbírek vybírá to, co je pro něj zajímavé, tak tam velkou roli hraje to, jak vypadá to médium, jakým způsobem ty věci zobrazuje, zjevuje, co s nimi umožňuje dělat. A třeba kontext toho, že velká část úspěšných služeb je takových, které mají otevřené API, to znamená, že vy si můžete ty jejich služby, nástroje, výstupy převést do nějakého vlastního prostředí a dále s nimi pracovat, třeba v IFTT, tak to jsou velmi důležité věci. Pokud bychom se zase vrátili k tomu klasickému kurátorskému přístupu, tak já jsem věnoval asi 40 vteřin tomu, že jsem přemýšlel, jaký může být ten vzdělávací obsah. A ten vzdělávací obsah vlastně může být velmi roztříštěný od klasických PDF souborů a e-knih, až po takové věci, jako jsou infografiky, jako je sociální sítě, proč by se velká část vzdělávání neměla objevovat na sociálních sítích. A když budete dělat nějakou třeba přírodní vědu, tak velmi rychle zjistíte, že ResearchGate je pro vás ten nejcennější zdroj informací, prostě protože se tam dostanete k lidem, kteří něco umí, a k jejich článkům, a když si pořídíte nový elektronový mikroskop a potřebujete něco naměřit, ano, vám to nefunguje, tak manuály nefungují a servis je velmi drahý. ResearchGate vám umožní velmi rychle najít člověka, který má podobný přístroj a případně řešil podobný problém a on vám s tím může pomoci. Takže to je vlastně jeden problém. Máme ohromně roztříštěnou sadu služeb a vlastně nevíme, co si ten konkrétní člověk vybere. Že může existovat někdo, kdo se rád vzdělává v 3D světech. Tady na KISKu dlouho běžel velký projekt, kdy jsme provozovali Second Life, vzdělávání Second Lifeu. A to se ukázalo, že úplně třeba nefungovalo. Měli jsme třeba 5 studentů, kteří se s tím rádi hráli a pro zbytek to bylo prostě úplně nepochopitelné prostředí, proč ty věci se tam děly tak, jak se děly. A zároveň třeba ten Second Life má tu nepříjemnou vlastnost, že jak vy z něj chcete vytáhnout ty věci, které se tam ten člověk naučil? Jak musíte říct, že tahle kompetence, kterou on identifikuje na základě nějakého vzorce, že mu chybí, takže je ta pravá? No to znamená, že ty věci jsou velmi, velmi roztříštěné a zároveň se velmi tříští také to, jaké věci my tam chceme popisovat. Jak popisovat kognitivní charakteristiky, jak popisovat metakognitivní charakteristiky, jak rozlišovat učební styly, jak popisovat vztahy mezi objekty. Že otázka, jestli nám stačí klasické repozitáře, a myslím si, že nestačí. Vlastně to, co se teďka kurátorsky vlastně nejjednodušším způsobem u vzdělávacích objektů nabízí, je používat služby typu Scoopit, kde si vyberete nějaké materiály, nacpete je na nějakou jednu stránku, případně přidáte tagy. A potom podle těch tagů si můžete filtrovat obsah a můžete si říkat, chci si z konektivismu vytáhnout články, které jsou od doktora Brdičky, anebo chci si vytáhnout prezentace, nebo chci si vytáhnout něco jiného. A pomocí těch tagů vlastně velmi snadno ten obsah filtrovat. U tagů je spousta problémů. Kdo z vás zkoušel někdy používat tagy pro osobní potřebu, tak velmi rychle zjistí, že to není úplně snadné, protože
Za prvé, zkuste udržet konzistentní tagy po delší dobu. Pamatujte si, jestli jste ten tag nazvali kniha nebo knihy. A potřebujete k tomu mít nápovědu a potřebujete k tomu mít spoustu sebedisciplíny. Dopředu nevíte, jak ten obsah vypadá, takže vy nevíte, jaká máte volit správná klíčová slova. A je to špatně přenosné. Takhle vypadá Biblio, což je jiná služba na kurátorství obsahu, kdy se vám vlastně všechen obsah, který se vám takhle poskládáte, zobrazí na jedné stránce, vytvoříte si takovouhle kolekci a pak ji můžete sdílet. Tohle je třeba velmi zajímavá služba, protože kdo může vytvářet tu sbírku? Tu můžou vytvářet ti profesionálové informační pracovníci, můžou to vytvářet ti učitelé, ale úplně stejně dobře to mohou vytvářet žáci, studenti. A vlastně ty věci se mohou krásně propojovat, skládat a ve chvíli, kdy my přemýšlíme nad tím, že bychom rádi měli vzdělávací obsah, který bude každému člověku ušitý na míru, tak on si ho z tohoto může třeba na základě nějaké mentoringové rozmluvy velice snadno poskládat. Já už mluvím velmi dlouho, ale neukazuju si... A neukazuju si čas, což je má velká výhoda. Když se podíváme na to, jaké ty technologie vlastně máme v současné době k dispozici, tak to, co relativně slušně funguje, je strojové učení, dolování dat a nějaká základní semantická analýza. Ale i ta semantická analýza je velmi závislá na tom, o jaký typ informací nám vlastně jde, co z toho potřebujeme získat. To, co funguje velmi dobře a co všichni známe z běžných vyhledávačů, tak je nějaká obsahová a sociální blízkost. To znamená, že když člověk na Google vyhledává slovo latex, tak Google velmi dobře na základě toho, co se tam vyhledávali v minulosti, je schopný rozhodnout, kterou z těch tříd obsahu vám bude nabízet. Pokud se věnujete sazbě dokumentů a počítačovému zpracování textu, tak prostě to nebude latex, že bude to latex a všechny ty články se vám takhle vyfiltrují. Když se věnujete nátěrům, zdí, tak tam zase bude jiná třída výsledků a tak podobně. To znamená, že tady ta obsahová blízkost, kdy my se snažíme poznat, co ten člověk by asi chtěl na základě jeho předchozího vyhledávání, to je něco, co velmi dobře funguje. A druhá věc, která funguje, tak je něco, co se hodně používá u hudebních služeb, kdy vy máte nějaký seznam oblíbených skladeb a on se snaží dívat na to, jak vypadají seznamy lidí, kteří mají ty stejné interprety nebo alba v tom listu a podle toho se vám snaží doporučovat ty věci, které tam ještě nemáte, prostě protože budete mít zřejmě podobný vkus jako ten druhý člověk. Tady narážíme na několik takových problémů nebo otázek. Ve chvíli, kdy nám ta služba bude nabízet ty věci, které jsou vlastně pro nás relevantní, zajímavé, žádané, tak my vlastně si konstruujeme takovou obsahovou bublinu. Google nám nikdy nenajde potom jiný latex než ten, který hledáme a můžeme být o něco ochuzení. Může tady být kritika nějakého sebeurčeného učení, člověk se prostě neumí učit sám nebo je špatně motivovaný. A možná ta poslední otázka, jestli ta pedagogika nebo andragogika není otázka normativní. Jestli, anebo jakou roli tam má hrát ten učitel, pedagog, kurátor, do jaké míry on má vybírat obsah, který je pro ty studující zajímavý a do jaké míry má vybírat obsah, který je podle něj důležitý pro to, aby toho člověka určitým způsobem formoval. To je všechno, děkuji vám za pozornost a je čas na dotazy. Pár slov o mě, proč tady vlastně stojím. Nejsem knihovník, jsem v prvé řadě analytik svým zaměřením, ale vystudoval jsem knihovnickou školu
A na té jsem se potkal s problematikou digitálních knihoven a dostal jsem se k pojmu digitální kurátorství. A ten pojem mě fascinoval od samého začátku, a to z důvodu, který vám prozradím, vlastně veškerá moje práce existuje téměř výhradně jenom v digitální podobě. A nejhorší noční můrou je, že o ní přijdu. A v mnoha případech už se to stalo, protože jsem hrdým majitelem sbírky datových nosičů, které často nejdou přečíst, na kterých jsou soubory, které nedokážu otevřít, protože ty programy už dávno neexistují. A najednou jsem zjistil, že se tím někdo zabývá systémově, že existuje celý obor, který tuhle problematiku řeší. A přišlo mi to úžasné. A taky mám rád modely. Nejenom modely fyzické, skutečné, ale především modely, které se snaží popsat, ilustrovat naši realitu nějakým jednodušším způsobem, který bude pro nás snadněji uchopitelný a pochopitelný. A zeptám se vás, setkali jste se už s pojmem digitální kurátorství? Můžete zvednout ruku, kdo ten pojem zná, kdo ho třeba používá, nebo kdo na něj narazil v souvislosti s ochranou digitálních informací. Děkuju. Co je dlouhodobá ochrana digitálních informací, to víte? Že existují takové systémy, které se snaží naše soubory digitalizované anebo digital born dokumenty uchovávat dlouhodobě tak, aby byly přístupné a použitelné. Digitální kurátorství je vlastně přístup, je to určitá filozofie té dlouhodobé ochrany digitálních informací, která je založená na tom, že my musíme nejenom uchovávat ty soubory a dokumenty, my musíme nejenom uchovávat metadata o těch dokumentech, ale my především musíme uchovávat informace. A to informace takovým způsobem, aby byly použitelné nejenom dnes a zítra, ale aby byly použitelné i třeba za 10 let. To znamená, že musíme uchovávat kontext, musíme uchovávat vědomosti o vědomostech. Hezky to definoval David Giaretta, což je člověk, který je neoddělitelně spojený s problematikou dlouhodobé ochrany digitálních informací, který ve své definici klade důraz na udržování a přidávání hodnoty. To je vlastně to, čím se kurátor liší od archiváře. On to tady Michal přede mnou zmiňoval u těch historiků, že archiváři vlastně nevidí moc důvod, proč by do těch archivů měl někdo líst, že stačí, když jsou tam ty informace dobře schované a tím to končí. Zatímco kurátor musí mít neustále na zřeteli to, že ty informace bude chtít někdo používat. A musí mu v tom používání pomoct i třeba za cenu toho, že bude ten obsah nějakým způsobem měnit. A bude ho měnit tak, aby zůstala zachovaná původní informace, ale bude třeba rozšiřovat ten kontext. A k tomu, aby to mohl dělat, musí být vybavený nějakými kompetencemi. A musí něco umět, musí něco znát a musí něco dělat. A když jsem se zajímal o to, jakým způsobem se to digitální kurátorství dělá u nás, tak jsem zjistil, že zaprvé se moc nedělá, že samotná profese digitálního kurátora, byť se objevuje sporadicky teďka v poslední době trošku častěji, tak není nikde definovaná. A především, že se u nás digitální kurátorství nikdy nemůžete naučit. Že na žádné ze škol, které ať už jsou velmi odborně zaměřené na knihovnictví, jako je KISK nebo UISK nebo v Opavské univerzitě, ani ve školách, které jsou zaměřené na archivnictví, se nevyučuje digitální kurátorství. A já jsem se rozhodl v tomhle ohledu trochu pomoct a pokusil jsem se v rámci své diplomové práce vypracovat to, čemu říkám kompetenční model digitálního kurátora. To znamená nějaká sada kompetencí, které by měl člověk ovládat, aby o sobě mohl říct, že je digitální kurátor. Jak ten model vznikal? Postupoval jsem metodou, na jejím začátku bylo vytvoření takzvaného slovníku kompetencí, což je vlastně množina pojmů, které se vztahují k činnostem, které digitální kurátor vykonává. Oslovil jsem 14 lidí, které jsem vytipoval s pomocí vedoucího mé diplomové práce jako odborníky, kteří se věnují dlouhodobé ochraně digitálních informací, případně vyučují problematiku digitálních knihoven na vysokých školách. Vytvořil jsem množinu nějakých 11 rolí digitálních kurátorů, které by mohli digitální kurátoři v českých paměťových institucích zastávat, a
požádal jsem vlastně ten expertní panel, aby mi pomohl vytvořit základní vlastně návrh toho kompetenčního modelu. Po několika týdnech nebo spíš měsících práce a velkém množství vyměněných e-mailů nakonec vznikl ten první modelový nebo první prototyp toho digitálního toho modelu kompetencí digitálního kurátora. A ten je založený na tom, že vlastně v těch 15 kompetencích jsou definovány 3 úrovně, kterých může ten člověk, který tu práci zastává, dosáhnout. A ten model by měl fungovat tak, že vlastně každá instituce si z něj vybere to, co je pro ní v tu chvíli podstatné, ať už je to pro účely vzdělávání, vytváření nějakého vzdělávacího obsahu, anebo třeba pro účely vytvoření pracovní pozice, popisu pracovního místa. A nevím, kolik mám času, ale pokusím se vám představit všech těch 15 kompetencí, tak jak jsem je navrhl a tak, jak jsou v tom modelu popsány. Tak pochopitelně bavíme se tady o digitálních archivech, digitálních knihovnách a dlouhodobé ochraně digitálních informací. Takže tou nejdůležitější, nebo tou první, možná ne nejdůležitější, ale první, kterou bych měl zmínit, je kompetence, která obsahuje znalost problematiky dlouhodobé ochrany digitálních informací. A digitální kurátor by měl k tomu přistupovat vlastně z holistického hlediska. Měl by chápat ty informace a digitální dokumenty ve všech souvislostech, v širokém kontextu. A měl by dobře znát teoreticky i prakticky životní cyklus digitálních informací a digitálních dokumentů. Další a velmi důležitá kompetence je pochopení potřeb určené skupiny. Určená skupina je takové zvláštní slovní spojení, které vychází z překladu mezinárodní normy OAIS. Já osobně bych asi zvolil trochu srozumitelnější pojem. Určená skupina, to je vlastně skupina lidí, kterým je ta informace v digitálním dokumentu určená. Jsou to lidi, kteří s ním budou pracovat, kteří budou z nějakého důvodu chtít, budou ji potřebovat, budou třeba i vytvářet. A v té předchozí prezentaci tam bylo zmíněno, že je důležité vědět, komu je vlastně ta informace určena. A to je právě to, co vytváří tu určenou skupinu. To jsou lidé, kterým jsou informace určeny. A digitální kurátor musí chápat jejich potřeby, musí chápat jejich omezení, musí znát vlastně jejich pozadí, musí vědět, jaké jsou jejich možnosti a schopnosti, aby ty dokumenty a informace zpřístupňoval způsobem, který je pro tu určenou skupinu vhodný. Výběr a posuzování obsahu souvisí vlastně už s tím, že digitální kurátor by měl být už na začátku toho, kdy dokumenty vstupují do toho archivu a měl by rozhodovat o tom, které dokumenty jsou vhodné pro archivaci, nejenom svojí podstatou, ale také tím, že ten archiv má nastavené nějaká pravidla. Je určen k uchovávání určitého typu informací a na kurátorově, aby rozhodl, jestli ten dokument těm pravidlům odpovídá. Čtvrtou kompetencí je příjem a správa dat. Pokud už se kurátor rozhodne, že ten dokument skutečně do toho archivu patří, tak musí také zajišťovat to, že ten dokument mu bude předán tou správnou osobou v té správné podobě, že ho dokáže do toho archivu přijmout a že ho dokáže vybavit potřebnými metadaty a dalšími informacemi, které jsou nezbytné. A s tím úzce souvisí další kompetence, a to je znalost formátů a datových struktur. A tady už se dostáváme trochu více do té technické oblasti, ve kterých se ty kompetence více blíží k tomu světu informačních technologií, ale to nejsou pochopitelně ty jediné kompetence, které by kurátor měl mít, ale rozhodně se bez nich neobejde. Převod formátů souvisí s tím, že některé strategie dlouhodobého uchovávání počítají s tím, že v průběhu životního cyklu těch dokumentů bude nutné přistoupit k tomu, že je budeme převádět do jiných formátů, tak abychom zachovali jejich použitelnost do budoucna.
Když kurátor zjistí, že nějaký dokumentový formát už nebude podporován třeba výrobcem proprietárního softwaru, tak musí být schopný pomocí vhodných nástrojů a bez toho, aby došlo ke ztrátě informací, ty dokumenty převést do nových formátů. Bezpečnost a zpřístupnění opět se dotýká velmi úzce té určené skupiny, protože v závislosti na tom, kdo k těm dokumentům a informacím bude přistupovat, musí digitální kurátor vybírat vhodné způsoby, jakým jim ty informace poskytne. Když to hodně zjednoduším, pokud znáte třeba systém DSpace pro uchovávání, pro správu digitálních knihoven, tak pokud byste chtěli tímto způsobem zpřístupnit digitální archiv lidem, kteří nemají nějaké informační zázní, nejsou příliš dobří v používání informačních technologií, tak nejspíš těžce narazíte. To znamená, že kurátor musí navrhnout a vybrat vhodnou formu pro to, jakým způsobem budou ty informace poskytovány, a musí také zajistit, že budou poskytnuty pouze tomu, komu mají být poskytnuty. Že existují archivy, které nejsou určeny všem, a že je potřeba i tyhle věci hlídat. A technologické aspekty dlouhodobé ochrany souvisí zejména s hardwarem a se způsobem, jakým jsou fyzicky a digitální informace uchovávány. A tady není vyžadováno, aby digitální kurátor měl bůh ví jak hluboké odborné znalosti, ale měl by být rovnocenným partnerem těm, kteří tyto informace a znalosti mají. A musí být schopný používat správnou terminologii a musí být schopný se domluvit s odborníky na hardware i software, tak aby jim řekl, co od nich potřebuje, aby byl schopný reagovat na nějaké situace. Sledování změn formátu a technologií zase souvisí s tím, že ten digitální archív by měl být skutečně dlouhodobý. To znamená, že informace v něm by měly být uloženy ne jednotky, ale možná desítky let, když budeme hodně optimističtí. A proto musí digitální kurátor vědět, k jakým změnám v těch technologiích dochází. A musí být schopný to při vytváření toho archivu a při jeho správě zohledňovat a plánovat. Interoperabilita je vlastně způsob, jakým spolu digitální archivy a další systémy můžou komunikovat, a úzce to souvisí s tím, že ten archiv nikdy není osamocený. Dneska v zasíťovaném světě se málo kdy stane, že by ten archiv nebyl napojený do internetu, že by nebyl zpřístupněný nejenom lidem, ale i dalším systémům. A v kompetenci digitálního kurátora je, aby věděl, jaké systémy mezi sebou mohou komunikovat, pomocí jakých protokolů, pomocí jakých pravidel a toho, aby pomohl nastavovat. Tak. A posledních pět. Důvěryhodnost. Důvěryhodnost souvisí s tím, že digitální kurátor, tak jak jsme se na začátku řekli, na rozdíl od toho archiváře, mění podobu těch dokumentů tak, aby zachoval jejich použitelnost. Ale aby nikdy nebyla zpochybněná důvěryhodnost těch dokumentů, musí všechny tyto změny být zaznamenány, musí být dodrženy standardy a musí ty změny být logické, dobře pochopitelné a srozumitelné. Tak, aby kdykoliv si někdo zobrazí historii toho dokumentu, tak aby pochopil, co se s tím dokumentem v které chvíli stalo, proč se to tak stalo, kdo to udělal, a abychom nestráceli důvěru v ten obsah těch informací, které jsou v tom dokumentu uloženy. Analytické a metodické kompetence se dotýkají toho mého koníčku, té mé záliby v modelování, a vlastně samotný fundament dlouhodobé ochrany digitálních informací je model OAIS, který je sám o sobě vyjádřen nějakým diagramem. Je to z toho důvodu, že složité systémy a složité situace si můžeme zjednodušit tím, že je popíšeme formou nějakých modelů, použijeme nějaké analytické standardy. A přestože to není věc, ve které by ten digitální kurátor měl excelovat a musel by být super špičkovým odborníkem, velmi mu to usnadní práci při komunikaci o tom, jak je ten digitální archiv nastavený, jak jsou nastaveny vztahy, jak jsou nastaveny procesy. Správa řízení a plánování souvisí s takovou tou dennodenní agendou digitálních archívů, které by měly být připraveny na zvládání všech standardních situací, to znamená, že by měly mít dobře popsaný proces toho, jak ten archív funguje,
a zároveň by měl být připraveny i na nestandardní situace. Měly by být nějakým způsobem vytvořeny podmínky pro to, aby správce digitálního archivu mohl řešit havárie, aby mohl řešit výpadky, aby mohl řešit krizové situace. Komunikace a management, to nejlepší téměř nakonec. Ze všech výzkumů, které na tohle téma vyplynuly, nebo které byly na tohle téma vytvořeny, vyplývá, že vlastně důležitou součástí kurátorské práce je evangelizace. Je to obhajování principu digitálního kurátorství jak směrem dovnitř do instituce, která ten archiv spravuje, tak směrem ven ke komunitám, které ten digitální archiv mohou využívat. Myslím si, že v podmínkách institucí v České republice je ta evangelizace a ta advocacy velmi důležitá, protože digitální kurátorství tady nemá tak hluboko zapuštěné kořeny, jako je tomu v zahraničí, nemá tady tradici a rozhodně nenachází jeho zastánci široké zázemí, tak jak je tomu v zahraničí. A management je o práci s lidmi, je o tom, že digitální kurátor může mít na starosti tým lidí, kteří jsou vlastně řízením, provozem toho archivu pověření a musí být dobrým komunikátorem a dobrým vyjednávačem, tak aby ten tým mohl řídit a ten archiv, aby byl funkční. A poslední z kompetencí je rozvíjení oboru a osvěta a vzdělávání a vlastně souvisí s tím, že velká řada standardů, technologií, které jsou používány při tvorbě a správě digitálních archivů a tím pádem s nimi kurátoři přicházejí do styku, pochází vlastně z komunity. Jsou to open source záležitosti, co se týká softwaru. Jsou to komunitně vyjednávané a schvalované standardy, co se týká formátů dokumentů nebo co se týká metadatových standardů a podobně. To znamená, že ten digitální kurátor si vlastně z toho světa kolem sebe bere a měl by mu i vracet. Měli by přispívat, hlavně ti, kteří se tím budou zabývat dlouhodobě a budou špičkovými odborníky, tak by měli přispívat k rozvoji toho oboru jako takového, tím, že budou svoje poznatky, svoje know-how předávat ostatním a šířit třeba své úspěchy i neúspěchy, tak aby jiným usnadnili jejich práci. A k čemu vlastně takový kompetenční model můžeme použít? V prvé řadě, co jsem měl na mysli já, když jsem psal svoji diplomovou práci, tak to bylo ve výuce. Proto si myslím, že výuka založená na kompetencích je pořád to nejlepší, co můžeme dělat. Rozvíjet nejenom to, co si lidé odnesou v hlavě, ale i nějaké návyky, postoje a další věci, které nejsou opřeny pouze o ty suché znalosti. Ale pochopitelně kompetenční modely najdou své uplatnění i v souvislosti s managementem lidských zdrojů, v souvislosti s tím, že když se vytváří na pracovišti, když se vytváří v nějaké instituci pracovní pozice, je dobré tu pracovní pozici mít popsanou a k tomu popisu právě lze použít ten kompetenční model. A podle toho kompetenčního modelu jsem navrhl vysokoškolské kurikulum a je to jeden z možných způsobů, jak se dá ten model využít a jak se dá dál rozvíjet. Tak. Já vám děkuji za pozornost. A pokud máte nějaké dotazy, tak vám je velmi rád odpovím. Díky za zajímavou přednášku. Já bych se chtěl zeptat k tomu kurikulu, co jsi zmínil v závěru. To jsi navrhoval pro jakou školu, jestli nám k tomu můžeš říct něco víc. Bylo to kurikulum, které bylo navržené na s ohledem na to, že jsem studentem KISKU, takže primárně je určené pro studenty škol, které se zaměřují na e-science nebo iSchools. A konkrétně jedná se o už takový pokročilejší kurz, kterému by měly předcházet základní informace o digitálních knihovnách a dlouhodobé ochraně digitálních informací. A konkrétně tady v tom případě to bylo myšleno tak,
že studenti, kteří absolvovali předmět digitální knihovny, tak by měli být dostatečně vybaveni k tomu, aby mohli vlastně pokračovat v další specializaci tím předmětem úvod do digitálního kurátorství. Je realizovaný ten předmět? Bohužel, zatím ne. Trochu jsem čekal, jestli se někdo z KISKu ozve, tak k tomu nedošlo. Nicméně já jsem tuhle přednášku měl před 14 dny v Praze na Inforu, kde mě kontaktovala paní doktorka Římanová, která byla součástí toho expertního panelu a projevila zájem o ten kurz, takže pokud všechno půjde dobrým směrem, tak možná na UJISKu v podzimním semestru. Tak jinak já ještě potom dodám, já jsem si vtipně jako pár dnů před tou přednáškou na Inforu zaregistroval doménu digitálnikurator.cz, kde zatím nic není, ale chtěl bych tam vlastně zveřejnit ten kompetenční model, tak jak je navržený pod Creative Commons licencí, tak abyste se na něj mohli podívat, takže pokud vás ta problematika zajímá, tak na doméně digitálnikurator.cz v nejbližších dnech očekávejte. Ale dneska ještě ne, dneska tam nic není. Tak děkuju.